V sobotu 23. května slavil sbor dobrovolných hasičů Bučovice 140. výročí založení spolku. Na tento den bylo naplánováno několik akcí. Bohužel vinou nepříznivého počasí musely být některé zrušeny. Ve 13 hodin se tedy na náměstí Svobody v Bučovicích uskutečnil okrskový závod v hasičském útoku na cíl. Toho se zúčastnili týmy Mouřinova, Starých kozlů z Kozlan, Vícemilic, Klobouček, Černčína a domácích Bučovic. Jako první odstartovali domácí borci. Útok se jim povedl bez vážnější chyby. Stroj, hasičské čerpadlo PS-12 běžel, nasátí vody savicí se sacím košem bylo bez problémů, rozdělovač se nesekl a vodu rozdělil do dvou hadic tak, jak měl. Proudnice srazily terče přesně a rychle. Jak se ukázalo, bučovičtí borci nastavili laťku závodu hodně vysoko. Jako druzí se ke startu dostavili Mouřinováci. I těm akce vyšla. Na bučovické závodníky to však nestačilo. Za zmínku však stojí to, že v týmu byla začleněna i jedna žena, která dobře sekundovala svým mužským kolegům. Třetí v pořadí začali s přípravou a útokem Staří kozly z Kozlan. Ti si připravili k nasátí vody starší typ čerpadla PS8. Start proběhl v pořádku a zdálo se, že Kozlaňáci opět budou patřit k favoritům klání. Bohužel, jak už se to někdy v soutěži tohoto typu stává, menší chyba při připojení hadic k rozdělovači zhatila šance na úspěch. I přesto patří kozlům obdiv, neboť byli v průměru nejstarší posádkou soutěže. Sice trochu mokří, ale i to se stává. Jsou to přeci hasiči a ti pracují převážně s vodou. Čtvrtý tým k soutěži nastoupili hasiči z Klobouček. Po pečlivé přípravě, kdy radili i zranění příslušníci sboru, vyrazili k útoku. Samotný útok pak proběhl bez komplikací. Pátí v pořadí se na start postavili hasiči z Černčína. I jejich příprava k výkonu byla precizní. Vždyť na ně dohlížel sám velitel sboru. Bohužel těžké jídlo po ránu a pomalé nohy odsunuli tento tým do druhé poloviny pořadí šesti sborů. Posledním týmem byl sbor dobrovolných hasičů Vícemilice. Ten nastoupil ke klání v nových zásahových kompletech s odlehčenou obuví. Chyba při nasání vody však zhatila naději na úspěch v umístění mezi třemi nejlepšími. Soutěž byla u konce a nezbylo než vyhlásit výsledky. Šestí skončili Staří kozly z Kozlan, pátí hasiči z Černčína, čtvrtí Vícemiličtí hasiči, třetí sbor z Klobouček, druzí se umístili Mouřinovští. Na prvním místě překvapivě domácí borci z Bučovic. Současně se soutěží hasičů probíhaly i soutěže pro děti v Zámecké ulici. Účast vzhledem k deštivému počasí byla malá. I přesto se našli odvážlivci, kteří si vyzkoušeli za pomoci bučovických hasičů stříkání proudnici na cíl, zdolání překážkové dráhy, střelbu ze vzduchovky na ručně namalovaný cíl, slézání žebříku a chůzi na chůdách.
18 hodin proběhla v sále katolického domu slavnostní schůze bučovického hasičského sboru. Byla zahájena minutou ticha za bývalé příslušníky sboru a státní hymnou. Slavnostní schůze se zúčastnili významní hosté. Hejtman Jihomoravského kraje Michal Hašek, krajská starostka výkonného výboru sboru hasičů Čech, Moravy a Slezska Zdeňka Jandová, člen revizní komise ústředního výboru sboru hasičů Čech, Moravy a Slezska Jaroslav Bejlek, krajský náměstek a náměstek okresu Vyškov Ivan Musil, VAZH okresu Vyškov Jan Přikryl, vedoucí historické komise okresu Vyškov Zdeněk Kuba a velitel hasičské stanice Vyškov Petr Poláček. Mezi hosty nechyběl ani bučovický starosta Radovan Válek, místostarosta Michal Crhák, velitel zásahové jednotky Ivo Kaňa. Schůzi pak předsedal starosta sboru dobrovolných hasičů Bučovice Jiří Sokola mladší. Ten vzpomenul historické milníky sboru a také nejdéle sloužící starosty a velitele jednotky. Poté předal slovo hostům slavnostního shromáždění. Mně je velkou ctí, že jsem mohl dorazit jako hejtman Jihomoravského kraje, nejkrásnějšího kraje v České republice, ale především jako šéf integrovaného záchranného systému na vaši dnešní oslavu. 140 let, to už jsou, panečku, nějaké narozeniny. Nepamatuju si, že bych jako hejtman dosud za těch 7 let navštívil nějakou vzpomínkovou schůzi, která by si připomínala tak rozsáhlé výročí, jako je 140 let. Já jsem moc rád, že tady s vámi mohu být, protože si práce hasičů vážím a je to o mě známo. Myslím si, že dobrovolní hasiči a profesionální hasiči na Jižní Moravě si rozhodně nemohou stěžovat na nepřízeň krajské samosprávy a pomohli jsme i v časech, kdy na tom zrovna státní rozpočet nebyl dvakrát dobře. Od roku 2009 kraj systematicky podporuje dobrovolné hasiče, a to jak v oblasti jejich výzbroje, výstroje, techniky, tak od letošního roku nově také v oblasti investic do hasičských zbrojnic u dobrovolných hasičů. Právě z tohoto nového titulu jste rozhodnutím zastupitelstva obdrželi 350 tisíc a já věřím, že je účelně využijete na opravu vaší požární věže a modernizaci hasičské zbrojnice. Za těch 7 let dal Jihomoravský kraj svým dobrovolným hasičům už 230 milionů korun. Je to skoro 250 milionů. A já říkám jako hejtman, pořád je to málo. Za to, co děláte, za to, že jste připraveni a ochotni kdykoliv vyrazit, pomáhat svým blízkým, těm, kteří se ocitnou v nouzi, tak si zasloužíte mnohem víc. Já doufám, že ta spolupráce mezi městem a krajem a dobrovolnými hasiči bude nadále pokračovat tak, jak pokračuje, a že se také bude dařit naplňovat to heslo, to motto, který měli v roce 1875 vaši předci, nebo naši předci, ve své zřizovací listině, totiž ni ku slávě, ni ku prospěchu, ni k zisku, ale bližním ku prospěchu a vlasti ku slávě. To je jako jasné heslo, které symbolizuje to dobrovolnictví, které je základem vaší činnosti. A já bych vám rád popřál, abyste to dobrovolnictví dokázali dál pěstovat. Samozřejmě narážíte na určité problémy ve smyslu, že nemáte třeba dorost, ale já si myslím, že to je věc, která se vám podaří překonat, pokud sami budete chtít. Při této příležitosti byli oceněni i členové bučovického sboru. Čestným uznáním okresního sdružení byli Miroslav Byl, Tomáš Blatný, Břetislav Bořecký, Jan Bořecký, Martin Capita, Karel Hanák, Bronislav Hanzl mladší, Iva Hanzlová, Petr Kopeček, Milan Sedláček, Jiří Sokola mladší, Stanislav Synek a Viktor Židlík. Čestné uznání krajského sdružení obdržel Antonín Machala a Jiří Sokola starší. SHČ ústředního výboru obdržel Vilém Stuchlík.
medaili za příkladnou práci Jaroslav Procházka, medaili za zásluhy Ivo Kaňa, bronzovou medaili Jihomoravského kraje hejtmanem Michalem Haškem byli oceněni Ivo Kaňa a Jan Přikryl. Závěrem byl sboru dobrovolných hasičů Bučovice předán starostou města Radovanem Válkem nový prapor sboru. Na ten byla v zápětí připnuta stuha historické komise okresu Vyškov ke 150 letům dobrovolného hasičstva s Deňkem Kubou a stuha Jihomoravského kraje s Deňkou Jandlovou. Bučovičtí hasiči nezapomněli ani na vzácné hosty, které odměnili malou pozorností. Co tohle ocenění pro tebe znamená? No, pro mě to znamená ohromný závazek vůči teda sboru, že na zkvalitnění, v každém případě na zkvalitnění výjezdové jednotky a samozřejmě sboru dobrovolných hasičů, od kterých jsou vlastně od malička. Předtím jsem pracoval samozřejmě u profesionálních sborů, u profesionálního útvoru, tady je nějakých 31 roku. Pak jsem teda přešel už pod činnost vlastně sboru dobrovolných hasičů. No a od té doby vlastně funguji jako velitel sboru. Už taky u sboru něco pamatuješ. Jaký je rozdíl mezi dobrovolnými a právě těma profesionálníma hasičama? No, já bych tam zas moc velký rozdíl nedělal, protože vlastně dobrovolní sbory jsou na úrovni profesionálních sborů. Co se týče techniky, vybavení, je pravda, že některé teda sbory, které jsou zařazeny do těch nižších stupňů, nemají třeba vyprošťovací techniku, nejezdí k dopravním nehodám. A k takovým různým zásahům, kde se jedná o vyprošťování lidí, jinak bych řekl, že je to na stejné úrovni a profesionální sbory se bez dobrovolných jednotek vlastně teď v této době už ani neobejdou. Ještě nějaký ten pátek určitě u hasičů budeš, tak co do budoucna? No, do budoucna, no, to je těžký předvídat budoucnost, co bude do budoucna. No, doufám, že se nám bude dařit tak, jak se nám dařilo do Pčílku, že jednotka bude fungovat vlastně pod městem stále tak, jak funguje do dneška. No a pokud to teda vydržíme všechno tak, jak to půjde dál, tak bychom chtěli to vydržet ještě delší dobu a mohli bychom pokračovat vlastně v započatém díle, co naši předci začali, tak bychom chtěli to dovést až co to půjde, dejme tomu, já nevím, nejbližší je 150, no a třeba to půjde ještě dále. Ve sboru jste už na tou řádku let, když tak si vzpomenete zpětně, co se vám vybaví? Vybaví se mě to, že byla jinší doba, nebylo tolik materiálu, výzbroj byla velice špatná a bylo ale větší nadšení. Já jsem ve sboru 52 let a myslím si, že ti mladí hasiči nejsou špatní, ale nemalo to nadšení, to srdce hasičský chybí. A co by se pro to dalo udělat, aby se to zlepšilo? Tak to nevím ani já, žádal jsem a i už zasloužil hasičů a někdo poradí, ale myslím si, že teď mají hodně vedlejších zájmů. Je hodně sportu vedlejší, který nejsou tak náročný na čas a na práci. A co byste přál hasičskému sboru do budoucnosti? No, hasičskému sboru bučovskému bych přál, aby vydrželi aspoň těch 10 let, aby bylo 150 let takový kulatý. Aby měli nějaký mladý, zehnali si nějaký mladí nadějní. My starší už to nevytrhneme. Dnes jste převzali prapor, stuhy, spoustu ocenění pro hasiče. Co to pro tebe jako pro starostu sboru znamená? No, musím říct, že pro mě to znamená zase takový motor hnací pro další práci.
znamená, jak jsem již říkal, dostat k nám děti, aby jsme měli vychovávali nové členy a samozřejmě udržet ten sbor v dalším chodu, protože není jednoduché v dnešní době, aby se členové zúčastňovali všech akcí a aby to fungovalo. Takže opravdu další motor pro moji další práci. 140 let, to už je pěkná řádka. Co do dalších let? Tak já bych si přál, aby jsme mohli říct, že dalších 140 let oslaví někdo druhý, samozřejmě. V této chvíli zkvalitňovat naši práci v zásahové jednotce, samozřejmě nabrat děti a mládež a vychovávat si tu novou generaci a samozřejmě pokračovat v té započaté práci. To je asi to nejdůležitější, co můžeme dělat.